Tam nic nevidím. Tady vlevo dole. To se tady prostě objevuje průběžně. Na minulý mapě tady bylo úplně hromada power-upů tady na tom. Přesto tady nic nebylo, tak já nevím, co to má být. No, takový dojem. Já to ale bez toho nemůžu dělat. Tak já musím jít na další, no. Na další místo, kde má být raketomet. A když já jsem tady v první misi, tak možná ty větší zbraně jako raketomet a plamenomet tady vůbec objevený nebudou. Třeba se objeví, až když udělám pátou misi. A to bych rád chtěl vědět. Jak tuhle... Ale tady něco na střeše, to bude násobič. Vypadá to násobičně. Jak takovýhle mise mám teda dělat, jako potom, podle nich, jak si to představujou. No, by mě zajímalo, jak si představuju, že si vemu tuhle bednu. Jako mám si vůbec brát? Jo, to je tohle, to je ta velká nemocnice. To je ta velká nemocnice, kde normálně mají být ty dva. A to už jsem vysoko. Potřebuji trošku níž. A tady projedu pod tímhle. Zatočím dolů. Padněte, nesmím bourat, mám silný auto. Zatočím dolů tady. Bych mohl zahnout. Tady dolů. To není ono. To nemám vůbec na mapě tohleto. Armor, tak to jo. Ale já jsem jel sem do tohohle rohu a tady má být raketomet. To bude frenzák. To je nějak podezřele skrytý. Ježišmarja. A co již tady povraždím? Ježišmarja, jsem málem povraždil sebe. Já je plaším a oni utíkají. Potřebuji dohnat. Tak. Ne, nejdu tam, jdu sem mezi lidi. Tak. Jdou po mně dva poldové. Ty se nebojíš, tak. No jo, tady je jasná ukázka, že xenofobie zachraňuje životy. Chcípni. To byl polda. Hoří, běhá. A už by to mohlo, ale jako 60 sekund mám. Už by to mohlo klapnout, že jsem to jako dokončil. Protože ty čtyři poldové mě trošku děsejí. Ženu, tak. A nevím, jestli tady na těch lidičkách naberu to, co potřebuju. Červený, to by mohlo hořet dobře. Tak. Sakra, tohle jsem vyděsil. Umři. A poslouchá na slovo. O, dva najednou. Tam to moc houká, tam nejdu. Ale někdo sem šel, tak pojď. Polda! Uf. A on mě trefil, parchant. Bral mi jedno z vesty. No tak jsem dostal extra life, no. Ale já jsem chtěl raketomet. Ten měl být tady dole. Moment, nejsem nějakou náhodou v jiný budově. Měl být. No nejsem, já jsem dobře, bohužel. No, takže já musím najít jinou. Jiný raketomet? Já myslím, že tady nebude. Bytečný. Machine gun. Pistol. Machine gun. Raketomet tam, ale nahoře. Tam je taky jedna lakovna, kterou jsem, myslím, jednou objevil a pak jsem na ní zapomněl. Já se tam půjdu podívat, ale... Myslím, že to je asi tak všechno, protože, nebo já nevím, jako. Tamhle mi ubejvá nějaký čas, to je zase nějaký bonus, který mám. Nevím k čemu. Teď mi to zmizí, teď. Bonus lost. No, nevím, co za takovou krátkou chvíli mám udělat. Rád bych na sebe nabral další poldy, kdybych tady vyváděl něco. Takže já musím těsně před mostem tady nahoře.
Tady jsou ty parchanti, které musím vyřešit. Granáty by se mi taky hodily. Ježíš, já už jsem úplně nahoře. Moment, a se podívám, kde jsem. A jo, to vypadá, že jsem teďka už jenom kousek rovně. Jako přelakovat se nemusím, takže to mě k ničemu. Takhle, tudy se tam asi zajet. Dobrá. Takže tudy, bedínka. Co pak ní máme? Ježíš, proč se mi to bere, když po mně nikdo nejde? To by mělo se sebrat jenom, když po mně někdo jde. Jsem tamhle nahoře a tady vevnitř je co? Když šel dovnitř dolů, tak mi machine gun samozřejmě. Já musím takhle to obět, tohleto účko. Sem, nahoru. A tady. Ještě nic, ještě kousek dál. A tady. Zajedu dovnitř. A tady bude lakovna. Někde. Tady je lakovna. No a tady měl být už raketomet před ní. No, takže to nemá vůbec smysl hledat raketomet tady teďka. No, ještě spadnu do vody. Lakovat se nemusím. No. Takže já to opravdu musím vyřešit bez lakovny. Vlítnout tam a postřílet, ale to nejde s tímhle rozptylem. Já nechápu. A navíc oni mají samopaly, udělá trr a je po mně. Mohl se jim nějak na dálku, vypadněte všichni, jedu umřít. Jsem tady. No. Bohužel už jsem tady. Ještě jedna věc mě napadla. K tomu mi poslouží tohle. Tak když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Vemu si tank. Na vyřešení týhle mise si vemu tank. To on s tím nepočítal nikdo, ani já. To už jsem tady. Je tady tank? Doufám, že mi ho sem dali. Jestli mi sebrali i tank. Respektive, jestli mi ho nedali. No proto. Jsem zvědavý, jak to bude mizet to zábradlí, abych mohl vyjet ven. A prej, když prolezu takhle dolů, teda dolů, dovnitř, tak se dá i zevnitř zase vlíst ven, podlíst. Vím, že jsem to někdy zkoušel, že mi to nešlo teda. Tak. Jsem tu. Ale tady se dá na střechu. A to mám jako s tím tankem tady se skočit, jo, to snad ne. Doufám, že jste mi odevřeli. Ještě jsem do něj nevlez, takže možná ještě nic. Tak, teď bych čekal, že tady dole se odevře. O, já jsem čekal dobře. Myslej stejně jako já. Kill Frenzy. Aha. No takže nejdřív si naberu nějaký vody, že jo. Už to tady mám. Ježiš, se mi to seklo. Nestíhá. Kouchni. O, můžu střílet furt, musím mačkat, ono nestačí držet. Tak se mi to líbí. A nechci si to auto úplně, teda auto, tank úplně zničit. Ale už mi rachtá. To není dobrý. Už mám času, 30 sekund. Ten autobus jsem chtěl sejmout, sakra. Sakra, jakže se tady zatáčí? Já nevím už, jak se zatáčí dělem. No takhle, s tabulátorem. Jak to, že mi to auto, ten tank takhle řve? To nic nevydrží. Jak to? Co to je? Jak to, že mi bouch tank? Já žiju. Já nežiju. Proč? Blbej frenza, kdybych ho nedělal vůbec, tak jsem aspoň mohl udělat misi. Tank nic nevydrží, pane bože. Se snad ničí sám, že jede.
A nechci. Moc rychlý. Budu tady jezdit taxíkama. No tak já jsem to tak vymyslel, když už nemám raketomet, tak si vemu tank. To prostě to my si neudělám ani s tankem. Jako se nedá říct, že by to s tím tankem šlo. Aspoň jsem to mohl zkusit. Násobič jedna, 100 000. No, ale už mám aspoň cestu. Nemám. Já myslel, že mám cestu k telefonům a ono to byla jenom šipka, že jsem jel se pod nějakým mostem. To nebyla navigační šipka. U toho killfrenzáku se mi taky mělo napsat, kolik mám nahrát bodů, což se mi možná ukázalo. Ale kolik už jsem jich nahrál z kolika, abych to viděl jasně, jakou mám šanci, jak mám spěchat, co mám dělat ještě. Když mi to napíše, nahraj, já nevím, 10 000. A ještě si to nestihnu přečíst, tak to je... Tak to je pak po něčem. No zatím to nevypadá teda moc nadějně. Tak co ty telefony? Teď nic nezvoní. Všichni troubí jak pominutý. Nedali mi tam třeba nový tank? To bych chtěl asi moc. Ještě tamhle je druhý tank, u těch, ale to je to samý, u těch vojáků. A tam taky musím vlítnout a všechny povraždit, ale aspoň tam oni chodějí. Oni jdou po mně, takže oni by vylezli a kdybych někde šikovně mířil na ten jejich výlez, tak bych je mohl všechny pokosit. To budu muset taky vyzkoušet. Jdu na druhý telefon. Ježišmarja, někam než je moc pozdě. No tímhle tam nedojedu, bude pozdě ještě dřív než tam, než oni mi zavolali. No, to bude zase něco, to bude to pojízdní auto, který někam jede, já ho musím zablokovat. Ježiš, ještě před mnou pojedou poldové. Nejdou tam furt, oni nezmizejí prostě. Machine gun. To, jede to někam do háje. Kolik mám času? Docela hodně. To je nějaký podezřelý. Tady je všechno podezřelý. To je hrozná hra. Může by to bylo něco jiného? Že by to nebylo něco... Ježišmarja. Nebudu nic říkat. Nic k tomu nebudu říkat. Sice byli docela slepí, jako že mě nemohli dlouho trefit. Ale pak on střelí dávku, já když jsem ve směru. Tak prostě piv, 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 piv. Můžu mít celou vestu, ale po mně. Ještě mi to dej na čas, abych nemohl ani taktizovat, ani si vzít tank někde na to. Tamhle jsem viděl bednu, co mi asi zdálo. Možná se mi to nezdálo, já se tam podívám. Byla speciálně zašitá. Tamhle vpravo dole někde jsem viděl bednu. No, samozřejmě, že jsem ji neviděl. Mě zdálo. A co když se mi to nezdálo, já se tam podívám pěšky. Myslím, že to bylo tady. A hned tady za rohem. Že se mi to zdálo, ale s tomu zkratkou. Když už jsem to prošel. To jsem. Tak já nevím, jak tohle to teda udělat. To jediná možnost tady není. Tady je spousta možností a žádná nefunguje. Nabrat násobič. Prodávat auta do jeřábu. To je pěkně trapný, vydělat takhle 5 milionů. Už 4 teda. 100 000, pane bože.
Nejhorší je, že já už mám jenom dva životy. Takže i kdybych to chtěl nějak... Já nevím... Ani nevím, co kdybych chtěl, tak to stejně nepůjde. No. Ještě mi ujede volant. Když konečně přede mnou nic nejede, tak mi ujede volant. Ježišmarja, tady zase překáží tato nadzemka, která nevím, proč je nadzem. No aha, tady jde podjet. No, takže zase pojedu někam. Ne, jsem už myslel, že ho přejedu, už jsem ho viděl mrtvýho. A je, tady to zase dopadne. Rychlý auto. Bude to načas, to už vidím. Takže mrtvo. A dokonce jsem viděl, co chce. No vlastně, to načas je to podminovaný. Takže když vystoupím, tak to bouchne. Když, ne, tam ne, když to nestihnu, tak to bouchne. Vypadá to, že to stihnu tímhle stylem. Jako. Takže to už budu mít jeden život. Vždycky musí nějaká popelnice vyjet v protisměru prostě. A vždycky úplně na konci, aby si člověk říkal, jo, tak teď jsem to projel. Ale ne, vyleze tam popelnice na konci. Takže jsi to neprojel. Já si to mohl myslet. Kolik mám času? 20 sekund. No. Vlastně to stíhám, v pohodě. Už mi zbývá jenom 500 km. No, ještě ten Polda tady chybí, no. Tak jsem zkusil přejet dva lidi, on to nezabralo. Tak do něj aspoň nabourám, aby šel po mně a hned mě zabás. Tak se mi to líbí, tak. On je ten... On... Nemusím říkat nic. On prostě, on jak mě vytáhl z auta, tak to bralo jako, že jsem vystoupil. Takže to bouchlo. Takže to sejmulo všechny i mě. No mě samozřejmě, že jo. By nebylo nic divného. Kdyby to sejmulo jenom mě. A sejmulo to i jeho aspoň. To je tak, když se Polda nezeptá předem, jestli nemám podminovaný auto a klidně mě vytáhne ven. Tak já si dojedu pro ten poslední telefon, co tam je. No a nebo to je... Ne, to taky není možnost. Dokončit všechny mise, failnout je všechny a tím by to byl konec. Možná. Protože za prvý já všechny telefony nenajdu. To je ten hlavní problém. A druhý problém je, že i kdybych je náhodou všechny našel a nejel takhle blbě úplně jinám, tak mi na to nevystačí životy, protože mě tady pozabíjí tolikrát. Takže já už můžu umřít jenom jednou, co se stane za chvíli. No a pak jedině jak si naberu životy, to si naberu tak, že budu plnit killfrenzáky, to tam bliká. Což jak víme se nepovede. A hlavně je ani nenajdu podle téhle mapy, podle který nejde najít vůbec nic. Tak, poslední telefonek. Co pak nám dá, jaká to bude smrt dneska. No, zase na čas. No jo. Jde zabít nějakýho bratra. A já to mám zase řešit. Oni mají problém a já to mám řešit. A ještě na čas. Proč nejde zabít pomalu? Nebo to nemohu zjistit dřív? No, nemám ani zbraň, tak já nevím, co tam budu dělat, kdybych tam dojel. S tím popovídám asi. Obrátím ho na jinou víru. A on se zastřelí sám. Leda tak. Jinak jako jinou možnost tady nemám. No, jako cestou, že bych našel... Můžu najít cokoliv, třeba tohle. Machine gun. A je mi to platný, protože nemám vestu. Stačí mi, že mi střelí jednu kulku mezi oči. Je po mně. Můžu mít co chci. Můžu mít třeba rotačák, který tady není. Už se blížím, ale mám nějak moc času, takže to bude ještě hodně daleko. Ta šipka se tak jako zmenšovala hodně divně. To je pistolka? Ne, machine gun. O, zázrak. Tak umřu aspoň s více nábojem, ano. No, ale už se to vohnulo, ta šipka, jenže není cesta dolů, takže musím jít někudy tudy. A Polda po mně nejde. Poldové jsou nějaký měkký dneska.
Klíč, no, dokonce mám klíč ještě navíc. Nemám tady náhodou mlátit ty ženský nějaký. Mám dojem, že mám mlátit šlapky. Tady nikdo ani nechodí, na tož nějaký šlapky. No, nikdo není. Tak já jsem na poušti bez lidí. On mi řekne, abych někoho zbil. A teď jdou. Co to je, sakra? Co to sakra bylo? Já žiju. Ono to failo a já žiju. Já jsem myslel, že mě to sejmulo taky. Doufu mě poudové. Co se to sakra děje? Ježišmarja, mě úplně zmátlo. Takový airstrike tam je, běžci tam. Vlastně, jdu po mě tři, takže jdu udělat zátarasy. A jedu zrovna na tou nejvyšší silnici, to je super. Směrla na kraj. Bedna. Armor. No. To by bylo super, kdyby po mě nešli tři poldové. Tak já jsem nic neudělal a jdou po mě tři poldové. Jak to, že mi to hodili na krk? Nechte mě. Já jsem v tom nevině. Bedna. Bože můj. Potřebuji se dostat nahoru. Do lakovny. Nebo dolů. Možná jsem byl dole, že jo. Že to tady v tom městě nikdo nepozná, jestli jsem dole nebo nahoře. Ale co poznám jistě, že jsem za chvíli mrtvej. Uf, podplatil jsem je. Ale to byl poslední telefon. Takže já musím k jinému. A já nevím, kde jsem, takže můžu jít kam chci, třeba sem. Jasně, vždycky si tam zastav a dávej přednost. Jsou lidi. Ale šipka. Tentokrát pravá. K telefonu. Nebo to ještě pokračuje ta mise. Ještě mi pořádně nevynadali, takže ještě to můžu. Jo, to jsou tady ty mise. Tady prostředku. To vím, tady jedno sídlo misí, pak ještě druhý sídlo misí a pak už nevím. Takže já potřebuji ty životy. Si ani brát nemusím tohleto, ale mám miliardu nábojů. Který mi stejně jdou, když je budu potřebovat. Někoho mám dostat ven. Nechci, tohle vypadá rychle, no to půjdu takticky. Nevím, jako jestli mi ta taktika nějak moc pomohla, když mám jeden život, jeden násobič. To je tragédie. No ale jak já to dohraju? Co já budu dělat? To teď ještě tady se můžu takhle trošku rozjet a něco tady vymýšlet. Ale jakmile přijdu o ten poslední život? Neměl bych teďka začít dělat ty frenzáky. Minule jsem začal dělat frenzáky, když jsem měl nula životů a jelikož jsem se odprásk sám, tak jsem to tím ukončil. To asi není nejlepší strategie. Takže já dodělám tuhle misi, respektive její failnu. Budu dělat frenzáka. No, je to nespravedlivý, já jsem... Tohle je to, na co jsem se připravoval, na to, co jsem vymyslel. Ne, oni po mě střílejí. Jenže já jsem to vymyslel, vyparchanti. Nebudete chápat, co se tady děje. Akorát jsem nevymyslel to, že tam mám přesně kameru a nevidím tam. Nevidím ani normálně, natož teď. Já tam udělám totiž vláček z aut. Jsem tam mohl vzít, tamhle to silní. A dostrkám je tam a oni do nich vystřelej a odprásknou se sami. Dejte mi nějaký dlouhý auto. To, co tam jelo minulé, to bych chtěl. Tak aspoň tohle to je silný. Nepůjdou po mě poldové, když s tím budu bourat do těch zaparkovaných. Oni po mě půjdou rovnou teď. Kde já jsem? Já jsem dole. Takže to by... Hele, bedna, ale tu si brát nebudu. Tu
si vemu, až pojedu zpátky. Takže lakovna by neměla být daleko. Teoreticky by měla být někde. Tady. Polda tady na mě už čeká. Ale to ti nepomůže. Tak. Dostal jsem novou barvu. To se stává málo kdy. Možná jako bonus před smrtí. Tak, teď chci tu bednu, co jsem tam nechal. Naprosto přesně vím, kde byla. Někde tady. Tady. Nevypadají v ksichtě moc přátel. Sky, co děláte? Jste hodný. Co mi to řeklo? Aha, oni jsou připravený pomoc mi zabít toho hajzla. A kde jste se tady vzali, kámoši? No já mám vemu bednu. Aha, tak to mám zrovna. Já jsem našel kámoše, hurá. Tak oni to věří. Já nemám šipku. To je tady. Jo, je to tady. Tak jděte, věříte to, já tady počkám. Hej, jděte tam. Věříte to? Co říkáte? No mercy. Jo, dobře. Teď někdo jde? On je zlej! Cípni! Polda jde po mně, Ježíši Kriste, pane bože, co jsem komu udělal? Já vím, co jsem komu udělal, no, zabil jsem ho, ale... Tak znova do lakovny. Já jsem tam nechal mý kámoče. Nech mě! To jsem si zase vzal auto. Kde je ta odbočka? Tady. Poldo, zasekni se, tak zajeď sám sebe, tak se mi to líbí. Takový poldy mám nejradši. Tak. Neměl se tady motat. Já vám to říkám furt. Tak. Teďka se pojedu podívat, jak to tam vyčistili, ty čističi. Mohli by chodit se mnou furt? Abych jim jenom řekl, co kde? Schoval se za roh? Polda? Já ho viděl. Tady to je. Tak jak to tam vypadá? Někdo tam stojí před bednou.